Ahoj všichni, vítám vás u další recenze na tank ze hry War Thunder. Dnes se společně podíváme na jeden z nejvíce skloňovaných prémiových strojů poslední doby. Leopard 2A4 s kamufláží a maskováním používaný německou armádou, a to konkrétně jednotky Panzerbataillon 123. Než si ale řekneme něco více o historii Leopardu 2A4 jako takovém a o historii této konkrétní jednotky, tak bych rád zmínil několik věcí, co mám už delší dobou na srdci. Jinak jsme tady na mapě Sun City a jsme tady v realistických bitvách, tak jak bývá zvykem. Já jedu tady na to Bčko, což se ukázalo ve videu s tím Stritzwagenem, že je to docela dobrá, zajímavá lokalita. Tak uvidíme, jak se nám tady podaří. Je to prakticky po třetí, co zde jedu, takže vůbec netuším, jak to dopadne. Nemám nějaký komplexní plán, jak tady jezdit, takže to spíše budeme dneska trošku řešit operativně. Jinak příprava na tuto recenzi nebyla moc těžká, protože Leopard 2A4 samozřejmě jezdím už delší dobu, nebo jezdíval jsem, pak samozřejmě jezdívám Leopard 2A5, 2A6, takže jsou to stroje, které moc dobře znám a máme tady první stroj. Tak a škoda, že to nešlo prostřelit, kdybychom měli 12-7, tak bychom zničili ten plech. Je to takové rizikové místo tady trošku, ale třeba nás tady nikdo nebude čekat. XM-ko, které jsme trefili blbě. Já se tady schovám za ty plechy. Tak, naštěstí ten nás neviděl přes ten zavazející autobus. No, a ty věci, které jsem chtěl zmínit, tak určitě bych moc rád poděkoval za vaši neuvěřitelnou podporu, kterou mi projevujete i v době, kdy mám trochu horší aktivitu v mé tvorbě. Je to dáno tím, že zkrátka ještě dokončuji stavbu našeho domečku, takže samozřejmě využívám tohle krásné počasí. A teď nás tady trefilo téčko a naštěstí teda nás trefil jenom do motoru a zničil nám jednoho osádkáře, nebo zabil, což není až takový problém. Já radši nabiju a až potom budu hasit. Tak. A zatím je tady čisto. Takže, abych teda dokončil myšlenku. Jak jsem říkal, využívám hezkého letního počasí pro to, abych dokončil stavbu. Dobrou zprávou je, že už se pomalu, ale jistě blížím ke konci a těch věcí, které tam ještě potřebuji udělat, tak už není tolik. Tak a my tady máme další cíl a doufám, že se nás nevšimne. A krása. Štěstí, že se nepodíval teda na pravou stranu. Jde vidět, že ten střed tady ty hráče moc nezajímá. To je dobrá zpráva pro další mé bitvy, protože jezdívám často to C-čko, které mimochodem v této bitvě už padlo a vypadá to s námi docela bledě. A proto se trošku stáhnu, nechci to tady úplně pušovat sám. Kolem dokola nemáme nikoho, takže by nás to mohlo stát zbytečně život. A další věc, kterou jsem chtěl zmínit, tak je překročení hranice 7000 odběratelů. Což je neuvěřitelné číslo, nedokážu si vůbec představit, když jsem tehda začínal, zakládal tento kanál, že takovéto číslo bychom vůbec dosáhli. Prakticky jsem nepočítal ani s 20 odběrateli, takže je to neuvěřitelný úspěch, za což vám moc a moc děkuji. Ruku v ruce tohle z toho číslo jde i tomu, že jsme se objevili, náš kanál byl zmíněn ve videu Rudého tankisty, dnes už se teda jmenuje Tankista. Doufám, že vám někdo dá odkaz, nebo já dám odkaz do popisku videa, případně do komentářů, kde se na toto video můžete podívat. Je to video, kde Tankista srovnává hry World of Tanks a náš War Thunder. Takže mě moc potěšilo, že jsme se tam objevili jakožto zástupci československé komunity tady zdejší hry. Je trochu smutné, že ta naše základna je o tolik menší než konkurenčního World of Tanks, ale za to méně toxická, což si myslím, že aspoň naše fanbase je úplně super. A já se přiznám, že tady na tom mostě jsem ještě teda nikdy nebyl, takže nevím, jestli je to úplně moudré se tady ukazovat, ale je to takový zvláštní místo, ze kterého jde vidět všude, takže se mi tady docela líbí. Máme tam nějakou střelbu z toho C-čka. Viděl jsem tam, že tam je lehký tank, ale vizuálně ho nevidíme. No,
Jinak tento stroj, který lze zakoupit, můžete ho zakoupit za 1485 korun, neboli 59,99 euro, tak je jeden z nejlepších prémiových strojů, které se tady do té doby ukázaly ve hře. A myslím si, že hodně hráčů zvažuje právě nákup tohoto stroje. Nutno dodat, že sleva na tento stroj... Tak Bradley nás trošku zaskočil, ale naštěstí ne tolik. Sleva na tento stroj bude nejdříve za rok a půl až dva roky. Nebo možná za rok, ale určitě ne teď v nejbližší době. Takže kdo si brousí zuby, tak musí chvíli počkat. Je to prostě dáno tím, že ty nové tanky nepřidávají tak nebo nedávají do těch slev běžně. A ZTZ96Ačko, a to je zrovna ta prémiová varianta. A měl jsem zastavit, ale snažil jsem se uniknout, protože už jsme byli prozrazeni. A tak budeme muset jít do dalšího kola. Jako další mapu jsme dostali Aralské moře. Uvidíme, jak se nám tady podaří. Hrajeme teda na to Ačko. Já se pokusím hlídat tohle pravé křídlo, kde se nedá moc dobře objíždět. Pokud si ho pohlídáte, tak vám tady nepřátelské stroje neprojedou. Máme tady teda XM-ko, další prémiový stroj. Samozřejmě byly letní slevy, to znamená, že teďka těch prémiových strojů na tomto BR-ku se nachází trošku povíce. Mimochodem, když jsme u toho BR-ka, tak Leopard 2A4, tento, který právě jezdíme, tak má battery rating 10.0 pro všechny tři herní režimy a stejně tak jako Leopard 2A4, který se nachází v běžném výzkumovém stromě, tak ten má identický battery rating, takže 2A4 můžete krásně dát do té sestavy Leopardu 2A4, případně si tam hodit ještě 2Kčko, nebo případně ještě další stroje, které tam mají Němci k dispozici. Je to jeden z těch zajímavějších, nebo jedna z těch zajímavějších sestav. Tyto dva Leopardi nemají stejný jenom battery rating, mají stejný de facto všechno, až na pár drobností, jako je třeba radlice, kterou tento prémiový stroj nemá, na druhou stranu má zase tu maskovací síť, která v simulátorových a realistických bitvách moc pomůže a je to jedna z věcí, kterou hráči hodně kvitují a chtěli by i na ostatní tanky a je dost možné, že takovou tu síť budeme moct příště nebo někdy zakoupit i na ostatní tanky. Nebyla by to poprvé, co by Gaijin vyslyšel takto požadavky a přání svých fanoušků. Nicméně, mimo tyto skutečnosti, tak už je tam samozřejmě rozdíl pouze v tom, že tento stroj je čistě prémiový a s tím jsou spjaté i jisté výhody, které tady pro jistotu ještě zmíním. Mezi hlavní výhodou stojí to, že máte stroj, který vydělává zkušenosti a stříbrné lvy dvojnásobně než běžný stroj. To je hlavní důvod, proč si tento stroj může někdo koupit. Dalším důvodem je, že tento stroj lze získat, aniž byste měli vyzkoumaný cokoliv v německém stromě. Stačí jenom a pouze zaplatit neskutečné peníze. Těch 15 stovek je opravdu dost, takže je dost důležité se rozmyslet a zvážit, jestli tento stroj opravdu koupit. Výhodou je, že Leopard 2A4 je dost univerzální MBTčko oproti například Merkavě 2D, kterou já osobně mám moc rád, nebo například i Turmste, který není vůbec špatný, tak tento stroj je více univerzálnější a to znamená, že je vhodný i pro nováčky, byť to nerad říkám, protože nováček v takovýmto stroji může napáchat více škody než užitku, ale prostě je to použitelnější stroj. Kdybych byl nováček a zvažoval něco z top tierových strojů nebo z těch nejvyšších prémiových strojů, tak bych rozhodně zvažoval tento tank. Co se týče dalších výhod prémiového stroje oproti tomu běžnému, tak jsou o 1/3 nižší výdaje na opravy, což se musí taky promítnout ve vašem financování. Taky nesmím opomenout cenu výcviku osádky, ta základní osádka je vycvičena za symbolických 10 000 stříbrných lvů, kdežto klasický Leopard, ten máte za 210 000 stříbrných lvů. Tak, a teď jsme měli fakt na mále, já jsem si nevšiml, že nám jede dopředu, díval jsem se dozadu, kde slyším mimochodem nějaký stroj, ale třeba o nás neví, když jsme byli, jsme tady sami, takže tak tohle to asi s námi nedopadne dobře. Možná jsem tam neměl tak pušovat, ale chtěl jsem zachránit našeho spoluhráče a zaplatil jsem za to životem. Tak jdeme zase dále.
Máme tady novou mapu, která přišla s posledním updatem. Je to výborná mapa s názvem Opuštěné město. Je to jedna z map, která se mi fakticky líbí a musím aj říct, že se mi tady naprosto každou hru daří. Hrál jsem tady teda nějakých 7 her nebo možná 10 her, ale vždycky se mi podařilo být v top 3 a prakticky vždycky jsem tady dokázal zvítězit, pokud se nepletu. Takže to je dobrá zpráva, protože tahle mapa se teď poslední dobou objevuje nebo bude objevovat dosti často a je dost důležité, aby se nám tady i dařilo. A pojďme tady na to jedno, na jeden bod, na Ačko, které leží zrovna v místě, na které jezdívám nejvíce rád. A takže bych tady stejně jel, i když jsme měli 3 body. Akorát jsme teda to koupili do motoru. Tak tohle to byla haluzová střela. Ale to je 55 Ačko, nevím, co tady dělá chudák. A Turmste. Teď těch Turmste je opravdu enormně po těch slevách. Prakticky každou hru potkáváte proti sobě jenom Turmsty a pár jiných tanků. Což je zase výhodou, když jsou to hráči, kteří právě nejsou moc zkušení. Takže nedokáží úplně tak dobře hrát, jak by třeba hrál hráč, co už má několik tisíc bitev. Což je samozřejmě pochopitelné. Napište mi do komentáře, jestli se vám tato mapa taky líbí. A tady máme někoho, palivová nádrž, to se nám nepodařilo. Zase další Turmste. Takže zaujmeme tu pozici tady na Ačku a uvidíme, jak se bude bitva vyvíjet dále. Jinak, abych řekl tu historii, už jsme se o leopardech bavili, řekli jsme si o nich hodně. A tady máme někoho? Jo, tak ten je mrtvej. Budeme si muset hlídat o tu stranu, protože vidíte, že nám sem neustále někdo najíždí a je to naše boční strana, takže riziková část. Nicméně ten vývoj Leopardu 2 tak byl od počátku 70. let a už v roce 1972 a 1973 bylo vyrobeno několik prototypů. V jednom z videí na mém kanále, kde jsme recenzovali například PT-16, tak jsem zmiňoval, že těch prototypů bylo 17 a tenhle ten PT-16 byl jeden z těch prototypů. Zkoušeli se různá děla, různé podvozky a tak dále. A Němci tímto jasně ukázali, že mají velký zájem vyvinout nové MBT, které bude konkurenceschopné proti tehdy T-72. A samozřejmě výsledek už známe, je naprosto výborný. Jenže v té době se prostě nevědělo a tak se zkoušely různé varianty, například 105 L7 od Britů, která nakonec vlastně byla nahrazena 120 od Rheinmetallu, kterou máme teďka, a je to výborné dělo a teď už ho používají všude pomalu. U Abramsu samozřejmě pod jiným označením. Základní verze Leopardu 2A0, tak ta přišla až v roce 1979, byla vyráběna až do roku 1982, a to v počtu 380 strojů. Vývoj i výrobu zastřešovala firma Krauss Maffei. Spoustu komponentů, co dodávaly jiné firmy, tak byly dodavatelé jako Rheinmetall a podobně. Nicméně ta hlavní výroba, to sestavení probíhalo v této firmě. Jak šel čas, tak přicházely další modernizace, které na verzi 2A0 stavěly, například verze 2A1, ta získala termovizní přístroje, dále byla vyráběna verze 2A3, ta získala především teda schopnost digitální rádiové komunikace, takže šlo spíše o technologický vývoj, ale ten základ ten zůstal stejný. Ta naše verze Leopardu 2A4 byla vyráběna v letech 1985 až 92. Přišla s celkovým vylepšením věže, například přidáním automatického hasicího systému a potlačení výbuchu. Dále byl vylepšený pancíř věže, doplněný o wolfram a o titan. A v neposledním řadě proběhla instalace automatického systému řízení palby. Tato varianta Leopardu 2A4 byla nejvíce vyráběna, například Nizozemsko mělo 450 kusů této verze a samotné Německo mělo přes 1075 kusů. Samozřejmě došlo k modernizaci těch předchozích verzí na standard Leopard 2A4, takže se můžeme dohromady bavit o nějakých 3000 kusech tanků.
Největšími uživateli těchto strojů mimo Německu, zpočátku teda bylo i Nizozemsko, tak mimo tyto dva státy, tak po rozpadu Sovětského svazu o Leopardy projevili velké zájmy i státy jako Finsko, Kanada, Norsko, Řecko, Polsko, Maďarsko, ale dokonce i exotické státy jako Singapur a Chile. A tento seznam rozhodně nekončí, těch států bylo nepočítaně. Doslova se dá mluvit o evropský tank, byť teda Británie a Francie měly vlastní MBT, ale zbytek západní Evropy pořídil tyhle Leopard 2A 4, takže je to rozhodně stroj, který má své kvality. Taky samozřejmě, kdo sleduje trochu dění v novinách, tak víte, že tento stroj máme aktuálně získat od Němců darem a na tom to budeme potom stavět celou naši tankovou brigádu, takže je to právě tento Leopard 2-4. Zemřeli nám tady naši spoluhráči, mám strach, ale musíme je dopředu, nebudeme to zdržovat. Ale tady nám někdo střílel, Nahoru se asi nedá vyjet, doufám teda. Nemám to tu mapu zas úplně tak najetou. A tady někde, to bylo někde odsud. Je strašně důležité mít ty sluchátka na max, abyste slyšeli všechno. A tady máme někoho. Počkat, tak. To je 72Ačko. Základní verze, bez přídavného reaktivního pancéřování. Tak a tahle bitva se teda už chýlí k konci. Máme tady opět výhru, takže jsem spokojen a další bitva se zařadila na ty výherní, které tady zatím se mi daří. Doufám, že to bude i pokračovat. A my jdeme teda zase opět dále. Další mapu jsme dostali Sinaj a tentokrát teda bez bodů, hraje se tady pouze na ty oblasti. To znamená, že tato mapa bude dosti dlouhá anebo dosti krátká, záleží podle toho, jak rychle zemřeme. Nicméně já jedu tady na to pravé křídlo a budu hlídat, aby nás neobjeli do směrem dozadu na respawn. Ale je možné, že to tady taky koupíme, protože tohle je místo, kde nejčastěji umírám. Takže snad se nám tady dneska zadaří. A tady máme Turmsíka, ale trefil jsem ho dosti špatně. Motor, střelec. Teď nevím, jestli na nás nebude mířit, ale zatím se notáčí a dokonce jsme to koupili. Nic, jedu se podívat tady dolů. Vidím, že nám tady někdo svítí a přišli jsme teda o jednoho osádkáře, což není dobré, ale ani špatné, stále ještě jsme teda bojeschopní. A chtěl bych ještě teda jenom říct něco o tom Panzerbatalionu 123, jak jsem slíbil na začátku videa. Tady se vám pokusím dát teda erb této jednotky. Původní název Panzerbatalionu 123 byl Panzerbatalion 4. Tato jednotka byla založena v roce 1956 v německém městečku Amberg, kousek od Norimberku a je to nějakých 60 km od hraničního přechodu Rozvadov v České republice, takže kousek od nás. Tato jednotka byla v roce 1959 rozdělena na jednotky Panzerbatalion 124 a 123. Koho by zajímalo, tak tento prapor používal stejné stroje jako ostatní prapory, to znamená Leopard 2, konkrétně verze 2A4, tyto Leopardy dostali v roce 1984 a do té doby používali zejména americké Pattony M47 a M48. Později teda přešli ještě na ty modernizované M48A2, GA2, ale to až na konci služby Pattonů, potom samozřejmě byly nahrazovány Leopardy. Tak, a tady tento hráč na nás bude couvat asi. Ale mám strach, že nás někdo tady nepřekvapí z té strany od respawnu. Tady bývají ty boje opravdu intenzivní. Tak a Leopard nám pomůže. Taky prémiový. Tohle to bylo trochu zvláštní. Tak teď se spolehám. A Leopard nás zachránil, ale jsme to koupili ze zadu. Ano, ano, ze zadu jsme to koupili. A taktéž od prémiového Turmste, takže jdeme ještě do dalšího kola. Přístav Novorossijsk, to je další mapička, kterou jsme dostali. A já jsem tuhle mapu rozebíral v elektronické tušce, kdo neviděl, určitě se doporučuji podívat, jsou tam určité tipy, jak tuto mapu zahrát. A já se dneska pokusím trošku zopakovat ten scénář, který se tam stal.
Ačkoliv teda jsem nejel přes tu rovinu kolem pláže, protože tam je to riziko. Tady touto stranou se to dá často stihnout taktéž, protože Leopard 2A4 je jeden z těch mobilnějších strojů, které tady ve hře můžete potkat. Máme tady první cíl a je to teda BMPčko a už ho někdo dorazil. Jinak bych chtěl jenom říct k tomu Panzerbatalionu 123, tak tato jednotka byla zrušena, rozpuštěna 30. září v roce 1994, to znamená ve stejném roce a měsíci, kdy jsem se narodil, takže už je to pěkná řádka let. Leopard 2A4, co se týče jeho nasazení do bojů, tak proběhlo prakticky jenom u syrských hranic tureckou armádou, ale nějakých větších konfliktů se nikdy neúčastnil. Co se týče palebné síly, jak jsem říkal, ta je výborná, což ostatně u Leopardu je taková klasika. Dělo ráže 120 mm od firmy Rheinmetall s hladkým vývrtem délky L44 je naprosto boží. Tenhle to samé dělo má Leopard 2A5, 2K, ta eventová PT16, prémiový Leopard A1 A1 L44, který jste mohli vidět, anebo Leopard 2PL, který vychází z Leopardu 2A4. Tohle to video se taky určitě viděli. Tak, máme tady Abramse nebo XM, to byl Abrams podle mě. Takže dělo je výborné, samozřejmě ruku v ruce jde i náměr, který je od minus 9 do plus 20 stupňů. Značka ideál, v tomto ohledu není co vytknout. Samozřejmě máme stabilizátor ve dvou rovinách, máme laserový dálkoměr, máme noktovizor a termovizi první generace. To je trošku škoda, první generace na Battery Tank 10.0 je asi ještě dobré, ale už by to chtělo i něco lepšího. Ale stále se to dá lepší než nemít nic. Leopard 2K, pokud se nepletu, tak nemá nic a je to samozřejmě oprus. Tak a co se týče nabíjení, tak to se pohybuje od 6 sekund, když máte tu nejlepší osádku, až po 7,8 sekund v té nejhorší osádce. To znamená, že i v té nejhorší je to pořád velice solidní, i když ruské tanky nabíjejí, pokud se nepletu, 7,1 sekundy a tohle z toho XM-ko jsem trefil fakt po haluzi. A normálně takto nejezdívám, ale dneska se mi tady daří posouvat dopředu, i když jsme tady skoro sami. Já se teda spoléhám, že nás náš tým ochrání, což je asi to nejhorší, co můžete v této hře udělat, ale stále jsem i po těch letech naivní. U té munice celkem můžete uvést 42 střel, 15 střel je teda v pohotovostním zásobníku nahoře ve věži a potom už to nabíjení se postupně zpomaluje. Ideální je teda vozit 16 střel s tím, že teda v koši vepředu vedle řidiče ve vaně nebude nic. To je ideální stav, já vozím 25 střel nebo 22, jak kdy, je mi to jedno. Nějak to neřečím, ale ideální počet je teda 16 a to vám rozhodně doporučuji vozit. Tak a ta munice je rozdělená teda do tří typů, respektive do dvou. Základní munice je Heat FS s názvem DM12. Má nějakých 480 mm, pokud se nepletu, na jakoukoliv vzdálenost. A tak tohle to byl stroj, co jsem tady nečekal. A tahle ta munice, tím, že je to prémiový stroj, že máte všechno, všechny modifikace otevřené, tak vám vlastně není důvod ho vůbec tuhle munici používat. Samozřejmě u těch hráčů, kteří mají klasický Leopard 2A4, tak bohužel si s touto municí užijí své. To je bohužel daň za to, že hrajete free-to-play hru a tuhle munici bych rozhodně nepoužíval. Pak dále máme DM13 a DM23, to jsou oboje APFS DS střely, to znamená šipky. DM23 je to nejlepší, co můžete vzít, má nejvyšší průbojnost a s tou jezdím právě já. Tak to byl prémiový stroj, pokud se nepletu. Jinak tato střela má teda 410 mm průbojnost na 10 metrů, což je velice dobrá hodnota, myslím si, že nemáte moc problémů a typ desítka by nám teda mohla udělat problém, ta nabíjí teda extrémně rychle. Ještě že teda jsme je překvapili, no asi nás tady nečekali chlapci. Je pravda, že jsme se dostali dost daleko za naší linii a to je potřeba. Jinak ta palebná síla je super, trošku sekundární síla, ta tady pokulhává, máte k dispozici dva kulomety ráže 762, jsou to ty MG 3A1.
Bohužel prostě v kalibru 7,62 to není ideální pro nějaké větší sestřelování lehkých cílů, které můžete potkat ať už na zemi nebo ve vzduchu, ale i tím MGčkem se dá ledasco sundat, teda hlavně ze vzduchu, nějaký vrtulník a tak dále. To zase je pravda. Tak a já už to teda tady nějakým způsobem odkempím, protože máme dobrou pozici, držíme Cčko, náš tým se posouvá na respawn a očekávám, že nám tady budou najíždět, pokud teda chtějí ještě nějakým způsobem zasáhnout do hry, když si myslím, že v tuhle chvíli už nemají šanci. No, nebudu to zdržovat a půjdeme dále. Dostali jsme noční mapu, doufám, že teda alespoň něco uvidíte, minimálně uvidíte, jak probíhá boj v městské zástavbě v noci a právě s tímto, s touto termovizí první generace, což, jak říkám, není úplně to top, co byste mohli mít, ale na druhou stranu si myslím, že je to stále použitelné minimálně pro identifikaci nějakých cílů. Ochrana tanků, ta je oproti Leopardu 1 lepší, to je samozřejmé, ale stále je to průměrná ochrana, to znamená, je potřeba hrát trošku s rozvahou a nepřehánět to s tím pušováním oproti teda Leopardu 2A5 nebo Leopardu 2A6, který má čelní klín na straně věže vlastně nebo zepředu, tak věž je tady rozhodně slabinou, tam se často stává, že střela projde přes optiku a zničí vám minimálně osádku, případně rovnou instakill, což je hodně nepříjemné. Ochranu potom podporuje zadýmení, to je tady řešené vrhačem dýmovnic před tank a konkrétně teda můžete se zadýmit 4x pomocí 4 dýmovnic, to znamená 16 dýmovnic celkem. To je hodně dobré, u některých strojů tohle to chybí. Jak jste si všimli, tak mobilita ta je výborná, Leopardi jsou obecně jeden z nejmobilnějších a nejvšestrannějších tanků, pro některé je to nejlepší tank na světě a tohle to už nechám na vás. Nicméně tady máme mobilitu podpořenou 12-válcovým vodou chlazeným dieslem MTU MB873K501. Tento motor má výkon 1500 koní a jeho maximálka dosahuje až 69 km za hodinu vpřed a 32 km za hodinu vzad. To znamená, zpátečka je tady oproti Merkavě, oproti Turmste naprosto výborná. Proto je to jeden z top prémiových strojů, které bych tady zvažoval, které bych tady případně koupil. Koho by potom zajímala hodnota tuny na výkon nebo výkon na tuny, tak vychází 27 koní na jednu tunu, váha teda nebo hmotnost stroje vychází na 55 tun, takže je to jeden z těch těžších strojů a tady máme dalšího Abramsa. Ale na druhou stranu je to stroj, který právě má silný výkon a to znamená dokáže rozpohybovat i těchto 55 tun, tak jako Abrams a podobně. Co se týče ekonomiky, tak tam je to celkem jednoduché, jak jsem říkal, 10 000 je za výzkum osádky, pak samozřejmě ještě počítejte nákup stroje za reálné peníze a kdo by chtěl expertní osádku, jako mám teďka já, tak ta vychází na 1,2 milionu, to je dost peněz a asi bych zvažoval, jestli to má smysl. Já jsem to koupil, ale myslím si, že z ekonomického hlediska je to dost zbytečné. Kdo by chtěl výzkumat ESO, tak to potom vychází na 2 miliony, což je taky hodně. Ale jak říkám, vyzkoumáváte dvojnásobek, to znamená, jde to o něco rychlejší a tím pádem je to zase trošku takto zpomaleno, aby to bylo tak jako u toho běžného Leopardu 2A4 v běžném stromě. Kdo by chtěl ESO přímo zakoupit, tak 2100 zlatých orlic a nevím, jestli tam zajet. A kdo by teda ještě chtěl vědět, tak ceny oprav se pro všechny tři herní režimy pohybují za 4,5 tisíc stříbrných vů, to je naprosto v pohodě a myslím si, že i pro hráče, který trochu trpí financemi, tak je dost možné, že tohle to dokáže uživit. A zrovna jsme tady narazili, to je Challenger, pokud se nepletu, akorát, nebo XM-ko to podle mě bude, ale vůbec mi nevyhovuje, že tady máme před sebou tolik věcí a vypadá to s námi bledě. No, nicméně závěr videa je takový, tento stroj je rozhodně dobrý, samozřejmě si ho můžete vyzkoušet v tom klasickém stromě, bylo to teda XM-ko. Mimochodem další prémiový stroj, který bych chtěl někdy natočit, už jsem jej vysomroval od Gaijinu, takže jsem zvědav, jak se s ním bude hrát, ještě jsem s ním neměl ani jednu bitvu.
Ale tento leopard je rozhodně dobrý, jak jsem říkal, můžete si ho vyzkoušet, já ho znám z Leopardu 2.5, 2.6, takže vím naprosto dobře, jak se s ním hraje. A tak to hodnocení bude identické a rozhodně bych tento stroj doporučil koupit, pokud nějaký zvažujete. A určitě je to dobrý stroj v tom, že je univerzální, například T-72 Turmster, tak ten je hodně specifický, musíte myslet na tu zpátečku a trošku trvá, než si zvyknete, jak s tímto hrát. Naopak tady s tím Leopardem se hraje výborně, prakticky tohle video točím bez přípravy a vidíte, že to, co jsem se naučil u Leopardů, umím i tady u tohoto konkrétního stroje. Samozřejmě máme tady tu síť, to je extrémní benefit, který žádný jiný stroj tady dosud nemá. Samozřejmě spousta hráčů na ní nahází různé křoví a tak dále, ale není to ani tolik potřeba. Jednoznačně vzhledově tento stroj vypadá skvěle oproti klasickému Leopardu, který se mi moc nelíbí popravdě, tak tady tento zamaskovaný, tak jak jej mívají právě v Bundeswehru, nebo i Fini takhle mívají tento Leopard, tak to vypadá moc krásně, mně se to fakticky líbí a zařadil bych tento stroj do top 3 prémiových strojů. Samozřejmě ne každému sedí tento top tier nebo ty horní bitvy, někdo si kupuje radši ty nižší prémiové stroje, ale pokud byste zvažovali tyto nejlepší stroje, tak jsou určitě, je to jedna z variant, kterou bych rozhodně doporučoval a troufám si říct, že peněz litovat nebudete. Samozřejmě pro výzkum německého stromu je to ideální, pro mě už to tak úplně smysl nemá, ale do té sestavy těch Leopardů nebo do té sestavy těch strojů, které tam jsou kolem toho BRK 10, 0, 9, 7, někdy i 9, 3, tak se tam rozhodně hodí. To každopádně. Já už to teda nebudu prodlužovat, doufám, že se vám video líbilo, že se vám tato recenze líbila a budu se zase těšit, až vás uvidím a potěším dalším videem. Doufám, že to bude co nejdříve. Tak zatím ahoj.